Vítejte u 9. dílu na hru Super Meat Boy a je tady chapter 6 The End. Oh, jenom 5 levelů, to nemůže být tak těžký. Tak. To nemůže být tak těžký, ale... Já jsem zmatený. No, tak já se zabiju. Myš, vypadni. Jo, ale kam mám přesně jít? Já už vidím tady ten klíč. Mám to. Teď kam? Moment. Aha, jeden klíč je tady a druhý. Potřebuji oba dva klíče asi. No, hurá. Jo, takže teď musím sem. Tak, a teď kam? Se mi odemklo to, co potřebuju. Yes. Na vrchem to vzít nemůžu, takže... Nice. Oh, mám to. To nebylo až tak těžký. Takže... Kde je ten klíč? OK. Zajímavé. No. Tady budou nervičky. A jako co tady? Tak jako když skočím, tak se rozplácnu. No dobrý. To nedoskočím. To se mám jako odrazit od té zdi. No tak doskočím. Jsem mega bojím tady. OK. Aha. Já spadnu. Jen tak. No ale jako tady. Jo, už vím, kam jsem si odrazit. Nice. A ještě se mám dostat zpátky. Jasně, že jsem se nedostal zpátky. Maso. Maso neklouzí se jak po ledě. To není led, to nebrusníme teďka, jo? To maso je pitomé. Opravdu. Hej, maso! Můžeš si kurva chytnout toho rohu? Já jsem se dostal tady o jedno výš. Vždycky na poprvé se to povede, a potom už ne. Si potřebuji tam dostat o to jedno výš. A stadigma skočit.
Já vždycky nechápu, jak se mi to na poprvé povede. Maso! Maso se nechytlo. Nice. No. Teď se dostal ještě zpátky. No. Zkusím to slidenout. Nice. Nice. No, ale teď se přestalo dostat zpátky, no. Hej, no, ne, já to dotočím nikdy jindy. Jo, tak já se vrátím někdy.